Zdravím přátelé, já jsem Farky a vítejte u dalšího videa. Dneska si řekneme zase 15 faktů a tentokrát to bude o hře o trůny. Proč? Protože zima se blíží. Jdeme na to. V prvním díle se sejdou po příjezdu králu všichni lidé ze Zimohradu. Jde o jedinou scénu, kde můžeme vidět všechny členy rodu Starků. Postavu nočního krále hráli dva lidé. Ten první byl Richard Brake a v současnosti je to Slovák Vladimír Furdík. Postavu Tommena Baratheona hrál Dean Chapman. Všimli jste si však, že tuto postavu hrál první dvě série někdo jiný? Jason Momoa získal roli Droga zajímavým způsobem. Během konkurzu totiž předvedl bojový maorský tanec Haka. Horký koláč, respektive herec, který tuto postavu stvárnil, si v Londýně založil vlastní pekárnu s názvem You Know Nothing John Doug. V této pekárně pak prodává například pečivo ve tvaru zlovlku. Odkaz s adresou na tuto pekárnu najdete v popisku. Halvor Bjornsson překonal 1000 let starý rekord, když zvedl kládu o hmotnosti 640 kg. I tato schopnost mu pravděpodobně pomohla získat roli Hory. Podle serveru BitTorrent je Hra o trůny nelegálně nejstahovanější seriál již od roku 2011. Pokud máte rádi Hru o trůny a bojíte se, že George Martin dostane infarkt a umře, tak nebojte. V závěti má totiž připsané i například osudy postav nebo konec příběhu. Lena Headey a Jeremy Flynn se spolu baví na place pouze tehdy, když jim to nařídí scénář. V prvních dílech totiž spolu chodili, ale asi to pravděpodobně nedopadlo dobře. Tento seriál sledují lidé ze 193 zemí světa. Navíc jde o jediný seriál, který natáčí dva filmové štáby každý 120 dní v roce. Věděli jste, že Barack Obama byl jediným člověkem na světě, který se mohl podívat na šestou sérii ještě před premiérou? Já taky ne. Nejvyšší člověk Británie, který měří 233 cm, si v seriálu zahrál obra v armádě divokých. Jazyk používaný do traky vymyslel lingvista David Peterson. Předlohou mu bylo pouze 30 frází z Martinových poznámek a celkově obsahuje více než 3000 slov. Zároveň existuje i slovník do tračtiny. Pokud vás to zajímá, existuje i jeho online verze, kterou najdete v popisku. Kvalita seriálu je daná hlavně vysokým rozpočtem. Jeden díl totiž vyjde asi na 130 milionů korun, či něco přes 5 milionů euro. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud se vám zdá, že moje videa nějak nevycházejí, je to proto, že YouTube má nějaký problém a neukazují se vám moje videa v odběrech nebo v poznámkách. Doporučuji vám tedy podívat se každý den na můj kanál, jestli jsem nějaký video nevydal, protože YouTube vám o tom asi neřekne. Já jsem Farky a uvidíme se společně u dalšího videa. Čau!